Zavři oči, zhluboka se nadechni. Nadechni se do tvého srdce a nech všechnu svoji pozornost ukotvit v tvém srdci, aby se tvé srdce stalo středem tvé bytosti. A ještě jednou se zhluboka nadechni a přitáhni k sobě světlo, světlo z božského zdroje, z andělských dimenzí, z dimenzí velkých mistrů a osvícených bytostí. A představ si, jak celá tvoje bytost je zabalena do světla. Záříš, jsi nádherná světelná bytost. Nebeské bytosti tě vidí a posílají ti jejich lásku a podporu. Jsi pracovník světla. Dovedeš utvářet zázraky. Dokážeš změnit kolektivní vědomí planety Zemi. Stačí zavolat fialový plamen. A tak opakuj nyní se mnou. Volám fialový plamen. Plamen transformace a přeměny. Volám bytosti světla. Archanděle Zadkiela. A mistra Saint Germain. Aby nyní mi dali dar fialového plamene. Ať tento fialový plamen přeměny a transformace hoří mojí bytostí. Ať přetvoří všechnu negativitu, kterou jsem kdy vytvořila svýma myšlenkama, emocema nebo dokonce činy v tomto životě a ve všech ostatních životech a existencích. Prosím, ať všechna energie, která byla znetvořena, se nyní přemění sílou fialového plamene zpět do lásky a do světla. Volám fialový plamen, ať obalí celou země kouli a prostoupí vědomí všech bytostí na této zemi. Ať prostoupí naší matku zemi. Ať prostoupí všechna království na naší zemi. Království zvířat. Království kamenů. Království rostlin a lidských bytostí. Prosím tento fialový plamen, ať přemění všechnu negativní a nízkou energii, všechnu znetvořenou energii na naší planetě a v každé bytosti zpět do lásky, zpět do Boha. Prosím, ať fialový plamen spálí všechny negativní formy v kolektivním vědomí lidstva. Ať se kolektivní vědomí lidstva zvedne do lásky, zvedne do bohatství, zvedne do radosti, zvedne do míru, zvedne do harmonie. Ať se kolektivní vědomí lidstva zvedne do páté dimenze, ať celé lidstvo vzestoupí do páté dimenze. Děkuji všem bytostem světla, které pracují na tomto božském plánu, na vzestupu Matky Země a lidstva do dimenze lásky, míru a harmonie, do dimenze blahobytu.